Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte? Sedneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj i vilku vsazený tiket, detailněji si rozebereme londýnské derby mezi Arsenálem a Chelsea, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Praža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Yeah. Moussa Dembele ukončil své angažma v Tottenhamu a přestoupil do Číny. Klopp pozval na zápas faninku, která oslavovala 104 let. Na prvním zápase byla v roce 1923. Tomu se říká pořádná láska ke klubu. Diego Jota vstřelil první hattrick v historii Wolves v Premier League. Chelsea stále nedotáhla příchod Iguaina. Objevily se už informace, že je všechno dojednané a hotové, ale realita je taková, že zatím nic potvrzené není a Iguain je stále na hostování v milánském AC, to znamená, že hráčem Chelsea není. Je sice dost pravděpodobný, že se jim stane, ale stále oficiálně ještě není hráčem Chelsea. To znamená, všechny informace, že je přestup už hotový, tak jsou mylný a no, klasika prostě nevě nevěřte tolik spekulacím. Tottenhamu kvůli zranění chybí Harry Kane, Lukas, na azijském poháru je Son, no a teďka si natáhl sval i Dele Ali, to znamená, že prakticky celá ofenzíva Tottenhamu je momentálně vyřazená. Výsledky zápasu. Wolves Leicester 4-3, Bournemouth West Ham 2-0, Liverpool Crystal Palace 4-3, Manchester United Brighton 2-1, Newcastle Cardiff 3-0, Southampton Everton 2-1, Watford Barney 0-0, Arsenal Chelsea 2-0, Huddersfield Manchester City 0-3, Fulham Tottenham 1-2. No, to, co se týče našich tiketů, tak jsme se s vlkem, no, dobře, poučili jsme se prostě do dalších kol, že nedává smysl vsázet až moc zápasů na jeden tiket, takže od příštího kola jich budeme dávat méně. Většinou asi dva, někdy možná tři, když dáme třeba s menším kurzem. Každopádně oba dva jsme trefili ze čtyř zápasů polovinu, to znamená dva. Je to skazila výhra Realu nad Ceviou a Arsenalu s Chelsea, protože jsem v obou dvou zápasech typoval remízu, zatímco naopak jsem uspěl s výhrou Tottenhamu a Neapole. Velkově nevyšly dva stejné zápasy, když vsadil na výhru Sevy a Chelsea, takže příští kolo už méně zápasu, no a snad budeme mít oba dva šťastnější ruku. Vězdou kola je tentokrát křídelník Wolves Diego Jota, který pomohl k vítězství nad Lestrem 4-3. Teprve 22-letý hráč střel dokonce 3 góly, což byl zároveň první heterik v historii Vols v Premier League. Navíc to byl právě on, kdo v nastavení zápasu vystřel 3 body gólem na 4-3. Vzhledem k jeho věku se můžeme těšit, co nám ještě předvede v budoucnu, protože minulý rok dal ve druhé lize 17 gólů a letos jich má zatím 5. No, ale uvidíme, jestli o tenhle zápas s Lestrem nakopne a bude více produktivní i v Premier League. Po pár kolech udělám znovu výjimku a objevem kola nebude žádný mladík, nýbrž 32-letý Tom Heaton z Barnley. Vrátil se totiž po dlouhodobém zranění ze sestavy prakticky okamžitě vytlačil Joa Harta. No a můžeme říct, že ve stejně fantastické formě, v jaké byl před zraněním. Říkal jsem to už předtím, ale pro mě je Heaton jeden z nejlepších brankářů v Premier League, ale nemá velký jméno, tak po něm žádný velký klub nesáhl. Každopádně o víkendu vychytal čistý konto proti Wolves, ve kterém si připsal čtyři zákroky, no a z nich tři byly v jakože úplně vyložené šance, kterými Barney zachránil před prakticky, dalo by se říct, jasnou prohrou. Sice mu je už 32 let, ale pořád jsem přesvědčený, že v takovém arzenálu by bez větších problémů na a nemusí to být konkrétně jenom Arsenal. Jako zklamání kola výjimečně nevyberu hráče, ale trenéra. Bude to Mauricio Saris Chelsea. Ne kvůli tomu, že prohrá zápas s Arsenalem, to se prostě stane, ale kvůli tomu, že poslední týdny věci nefungují, ale on stále nic nemění a jede to stejné pořád do kola. Prakticky bez přestávky hraje stejná základní sestava a na hranici prakticky i nedostáví šance, což už vlastně zmiňoval ve svém videu Vilko, takže pokud jste neviděli Vilkovo video o Sarim, určitě na to mrkněte, odkaz budete mít v popisku nebo prostě mezi videama to najdete, je to jedno z těch posledních. Videí. Co je ale podstatnější, tak na pozápasové tiskové konferenci tvrdě kritizoval vlastní hráče. Primárně skritizoval za přístup, že na hřišti dostatečně nebojují a nemají správnou mentalitu. Částečně s tím souhlasím, protože hráči v Chelsea mají až příliš velký vliv kvůli blízkému vztahu s Abramovičem, ale kdo je má motivovat? Není náhodou Sary trenér, není tohle náhodou práce Saryho, takže tím, že Sary kritizuje jejich mentalitu, tak vlastně kritizuje svoji práci, že on je nedokázal namotivovat. No a dobře, když odlíneme od té mentality, tak kde je ta Saryho část? Dva nejlepší hráči týmu hrají mimo svou pozici. Kante byl před jeho příchodem nejlepší defenzivní záložník na světě, teď je z něho průměrný střední záložník, který naskakuje na centry. Hazard naopak patřil k nejlepším křídnům na světě, no a místo toho je v útoku a svádí souboje s úrostlými stopery zády k brance. No a v neposlední řadě kvůli nedostatečné rotaci jsou prakticky všichni hráči unavení. Tohle jsou jenom body, které stojí na Sarym, ale to samozřejmě nezmínil. Navíc se staví do pozice já versus hráči, což je podle mě absolutně špatně a něco takového nemůže nikdy vyhrát zvláštně v Chelsea, zvláštně pod Abramovičem. Zkoušel to Mourinho, zkoušel to Kante, oba jsou už pryč. Nedávno to zkoušel Mourinho i v United, už je taky pryč. V jednom z podcastů rozkecána jsme mluvili o tom, že se doba prostě změnila. Hráči mají mnohem větší vliv a trenéři, kteří se nedokážou přespůsobit, rychle skončí. Sary si tímhle rozhodnutím říct to veřejně hodně zavařil, protože říct to v kabině žádný problém, prostě to je úplně normální. Jsou konfrontace mezi trenéry a hráči, absolutně přirozený. Ale to, že to řekl veřejně, buď bude znamenat jeho brzký vyhazov z Chelsea, a nebo ho klub teďka ještě v lednu podpoří nákupy několika hráčů, čímž dá současným hráčům najevo, že za ním stojí, což by mohlo podpořit jeho pozici. Ale osobně tomu moc nevěřím. Očekávám, že sice přijde Iguajin, ale prostě nemyslím si, že se něco nějak extrémně změní. A v momentě, kdy takhle kritizoval veřejně vlastní hráče, tak stejně jako to bylo s Kontem, stejně jako to bylo s Muríněm, tak nevěřím, že příští sezónu začne Sary jako manažer Chelsea. Fakt tomu nevěřím. A to říkám jako někdo, kdo je zásadně proti brzkému vyhazovu trenérů. Podle mě by měli dlouhodobě dostávat čas, prostor, no ale v momentě kdy jdete proti vlastním hráčům, tak jste prostě skončili. Zápas kola Wolves proti Lestru 4-3. Golově bohatý byl také zápas Liverpoolu proti Crystal Palace, což asi nikdo nečekal, ale atraktivitou byl pro mě nejlepší zápas 23. kola mezi Wolves a Lestrem, které se rozhodovalo až v posledních vteřinách. Celý zápas se utkání přelévalo z jedné strany na druhou a vidět podobný zápas byl fakt zážitek. Jenom jsem rád, že v tu stejnou dobu nehrál žádný zápas nějaký velký klub v Premier League, protože v momentě, v momentě bych si zapl jako vždycky prostě zápas toho většího favorita, jo, prostě dejme tomu City Huddersfield, nebo nějaký podobný zápas, který jsem teda viděl taky, ale prostě bylo to v jiném čase, takže díky tomu jsem se potom mohl podívat i na zápas, nebo respektive předtím jsem se mohl podívat na zápas Wolves s Lestrem, na který bych se třeba na mé nepodíval. Takže tohle je i výhoda toho, když prostě je Premier League rozvržená do, do více časových úseků a, a, zápasy se hrajou s větším odstupem. Je to podle mě fajn a mám to radši. no a celý tohle emotivní utkání zakončil trenér domácích Nuno Santo, který se po vítězném golu šel radovat se svými hráči, za což byl následně vykázaný na tribunu, ale i prostě tohle k fotbalu patří, jsou to emoce a nesouhlasím s tím, že by měl být vykázaný, ale dobře, jsou to pravidla. Každopádně přesto jsem rád, že tam šel, protože tohle prostě k fotbalu patří, emoce, emoce, fotbal je o emoci. Co se týče utkání Liverpoolu, tak to byl taky skvělý zápas, ale první tři góly Liverpoolu byly prostě, co si budeme povídat, více náhodný než vypracovaný, což jim samozřejmě nic neubírá, goly platí, ale když se k vám dvakrát odrazí míč, ani nevíte jak a jednou si ho brankář hodí do vlastní branky, tak víte, že utkání pravděpodobně podobně vyhráte. Nicméně přesně takovýhle zápasy často rozhodují o titulu a vy je musíte umět vyhrát. Liverpool to dokázal a i proto je momentálně první silným aspirantem v letošní sezóně na titul, protože musíte mít i trochu štěstí. Nemůžete hrát vždycky úžasně, ale pokud chcete vyhrát titul, musíte mít občas i štěstí. A to Liverpool tenhle víkend měl. Co se týče chyb rozočích, tak jsem byl velmi příjemně překvapený, protože nastala pouze jedna, ale bohužel dost klíčová, protože Chris Wood dal rozhodující gol v nastavení, ale odpískali mu offside. Barnley díky tomu mohlo Porazit 1-0 Watford, byl to prostě regulární golf, offsideu nebyl. Tohle je daň za to, že není video ale prostě asi za mě v pohodě, příští rok už bude video a jedna chyba, úplně v pořádku, neviděl, nedělal bych z toho nějakou velkou věru, prostě jedna chyba to se stane. Zápasem kola bylo samozřejmě londýnské derby mezi Chelsea a Arsenalem. Utkání už jsem trochu nakousl výše, když jsem kritizoval Saryho v rubrice zklamání kola, ale zde se zaměříme na taktiku obou týmů v konkrétním zápase. Chelsea nastoupila v klasickém rozestavení 4-3-3 bez klasického útočníka a ničím překvapivý nastoupí takhle pořád stejně, prostě stejný do kola. Emery se naopak rozhodl pro Diamance čtyřčenou zálohu, na jejímž vrcholu byl Ramsey. Výběr právě tohoto rozestavení ale nebyl nějak náhodný, ale Emery pouze zopakoval to, co už v minulosti fungovalo Tottenhamu proti Blues. Silný pole a stejně jako u Tottenhamu Ali, tak v Arsenalu Ramsey osobně bránili Georgina, přes kterého Chelsea zakládá většinu útočních akcí, ale k tomu se ještě dostaneme během dnešního rozboru. Arsenal do zápasu vletěl jako uragán s násobně větší agresivitou a energií napadali rozehrávku Saribolu. Bylo vidět, že na zápas byl dokonale připravení a přesně věděli, co chtějí hrát. Chelsea si s tím nevěděla rady a z toho vzešly šance Auby nebo Kolašinače, který nemusel v téhle šanci prostě přihrávat, mohl zkusit vystřelit, případně hlavička Kosielnyho, uh, nebo Belerin, který znovu mohl, teda takhle, Belerin musel v této situaci přihrávat, ale měl přihrávat dřív. Dal si tomu odotek navíc, takže to následně potom Rudiger zblokoval a nebyla z toho vyložená šance. Každopádně tohle přihrát, tak ať už Remzi nebo, nebo Auba by dávali do prázdné branky. No a ani svou druhou šanci neproměnil Auba. Chelsea kontrolovala pouze šancí Pedra, který přehozem netrefil branku a tyčkou Alonza, který měl, co si budeme povídat, prostě smůlu. Tahle hlavička byla gólová, bohužel se o tyčky odrazila ven. Netrvalo to ale a účet zápasu otevřel úvodním gólem Lakaze, který si zpracoval nepovedený centr Bellerina. No a hráči Chelsea mu dovolili čtyři doteky ve vápně. Jo, prostě čtyři doteky je hrozně moc, dosal příliš mnoho prostoru a následně raketou na přední tyč propál kepu. Sice to šlo na přední tyč, ale byla to taková rána, navíc dokonale umístěná, že kepa neměl žádnou šanci. Ještě v prvním poločase přidal znal i druhý gól. Těsně před tím koncem se míč odrazil k Sokratisovi, který šajtlí poslal centr na Kosielnyho, kterému hlavička sice nesedla, ale od ramene se odrazila do branky a Arsenal už vedl 2-0. Každopádně ta asistence Sokratise, <laughs> prostě nečekali byste tohle od stopera. Velice, velice, pěkný a přesný míč. Oba dva goly jenom potrhli tu dominanci a Arsenal prostě vedl naprosto zaslouženě. Dominance na hřišti byla potvrzena i na tabulce score. Zároveň Kosilnymu jsem ten gol hodně přál, protože byl dlouho mimo hru kvůli zranění a něco podobného je pro něj obrovský zadostí učinění, protože když se podíváme na jeho vlasy s obličejem, můžeme vidět, že zranění na něj mělo velký vliv i po psychické stránce a optické jako reálně vypadá na 40. Ale to nic nemění na tom, že střel klíčový gol a odehrál fantastický zápas i v defenzívě. Nicméně, jak už jsem říkal víše, Jorginho byl osobně bráněný a protože to je právě on, kdo je základním bodem pro zakládání útoků Saryho týmu, tak musel najít jinou možnost. Jenže v útoku byl hazard, takže ani dlouhý míč na útočníka, kterým by překonali aktivní pressing, nepřecházel v úvahu. Protože by se ten míč okamžitě vrátil zpátky, prostě hazard vám nevyhraje osobní souboje zády k brance. Byl to trochu začarovaný kruh, ale nakonec hráči Chelsea našli cestu a hru tlačili přes křídelní prostory, kde útoky zakládali krajní obránci, ale zde znovu přišel problém s tím, že se Hazard nepohyboval na křídle, ale v útoku, protože v momentě, kdy se pohybuje v křídelních prostorech, tak dají míč jemu a on už dokáže udělat rozdíl a zrychlit celý přechod. Jenže v momentě, kdy je jeden v útoku, tak máte problém. Protože Chelsea sice dostala míč do křídelních prostorů, ale následně nevěděla, co s ním a prostě centry nedávají smysl v momentě, kdy vám tam do vápna nabíhá jediný kante. Ned nedává to vůbec žádný smysl, to je stejně jako když pod fanchálem se několikrát u kraje hřiště objevil feline a měl centrovat. Nebo rohy kopal Jones. To, to, už byly úplně ty největší vrcholy. A to stejně vtipný nebo spíše smutný vidím momentálně s Kantem. Nakonec byla Čozí stejně nejvíce nebezpečná v momentech, kdy se Hazard dostal na levý křídlo, jenže poté to vypadalo tak, jako teďka to můžete vidět na oh, To je fakt úžasný tohle. Jaký má tohle kurva? Smysl. Sorry, ale prostě jaký má tohle smysl? První změna přišla až v 70. minutě, do hry přišel konečně Žiru, což samozřejmě chválím, ale to už mělo se stát dávno předtím. Sary viděl, že první poločasy jeho hráči nedokázali vytvořit vůbec nic, ale byli bezmocní, tak proč nepřišla změna o poločas? Respektive ona měla přijít už dávno před zápasem, kdy viděli, co se dělo s Tottenhamem, ale dobře, chtěl to ještě zkusit, i když s tím nesouhlasím, ale minimálně o ten poločas ho tam prostě muselo poslat. Viděl, že vůbec nic se nedaří, že Chelsea je totálně bezmocná, on prostě jde s tím stejným, jde dělat to stejný pořád dokola. Jakože kam toho to třeba trefí do hlavy. Nebo že Hazard obejde šest hráčů a potom to narve do šibenice. Tohle se prostě nestane. To fotbal jako není o zázrací. Dobře, občas se vám povede něco extra, něco special, čím dokážete vstřelit gol, ale nemůžete prostě každý týden očekávat, že dáte nějaký special gol. Ale musí tam být i nějaká koncepce, nejenom jak se dostanete k vápnu soupeře, což Chelsea zvládá skvěle, ale zároveň jak se dostanete před branku a jak zakončíte. A to je něco, co prostě v Čozí není. A Sary potřeboval čekat dalších 25 minut na to, jestli se nestane zázrak, než tam konečně poslal Žirůda a Hazard se mohl přesunout na levé křídlo. Všechno ale hrozně pozdě a minimální reakce na zápas. No, to je prostě v porání Chelsea pořád a pořád dokola to stejný. Bavíme se tady o tom, že i Guardiola potřeboval čas na adaptaci a teď je fantastický. Momentální tým City je podle mě nejlepší v Premier League, přestože Liverpool vede titul. Jenže u Pepka jsme viděli, že zkoušel různý formace, měnil rozestavení. Herní stůl zůstával stejný, myšlenka a filozofie zůstávala stejná, ale experimentoval se s různými rozestaveními. Zkoušel tam dávat dva útočníky, 300 per bez útočníka, jednoho útočníka, bez křídel, s dvěma defenzivními záložníky, s jedním defenzivním záložníkem, nebo dokonce bez defenzivního záložníka. Zkrátka zkoušel, zkoušel a zkoušel, co všechno může a co nemůže fungovat, protože byl to jeho úvod v Premier league. Takže on testoval, co funguje a co ne. Zatímco Sary na začátku nastavil rozestavení 4-3-3, na no OT době z toho ani na sekundu neuhnul a nevyzkoušel žádný jiný rozestavení, žádnou změnu. Jo, dobře, chcete, chcete něco, abych tady jenom netrpal, že Sary něco dělá na a já vám neporadím. Dobře, tak proč musí být rozestavení 4 -3 -3? Proč se neskusí, dejme 4 2, 1, kdy na defenzivní záloze může být Kante a Giorgino, no a potom může dát trojici ofenzivních hráčů pod, pod Žiruda, Jo, v útoku může být v vlevo může být Hazard, na podrotu Willian a napravo Pedro, nebo na pravý straně Odoj. Jo, prostě nějakým způsobem to zkusit změnit, nebo to dát i na ty tři stopery, i když já nejsem moc fanoušek uh, rozestavení na tři stopery, ale prostě něco změnit, něco udělat jinak a primárně dávat hráče do svých pozic. Chápu, že pro Georgina není dvoučlenná záloha úplně jde. Ideální, ale můžeme vidět, že on prostě v Premier League nestíhá. Tohle není Itálie. A on nestíhá, on reálně prostě nestíhá. Já o tom pravděpodobně udělám video, už jsem to sliboval v prosinci, vím, nestihl jsem to, v lednu to asi jaky nestihnu, ale pokusím se o tom co nejdřív udělat video o roli Kanteho a Georgina. Nechci to slibovat, že to bude tenhle týden, ale myslím si, že ten příští týden bych to mohl asi stihnout, takže, takže snad, se, snad se k tomu dokopu. Je to, je to prostě od, od Saryho pořád to stejný dokola. No a Sary si sice stěžuje prostě na to, že hráči mu nepomáhají, ale on nepomáhá hráčům to Prostě dělá věci, které jsou naopak, nejde naproti vlastním hráčům, což je, což je prostě špatně. Jinak ještě v závěru tohle rozboru, tak se chci vrátit k Emerymu a chtěl bych ho pochválit, protože on tím, že na hřiště přišel Žiru, tak on na to zareagoval změnou rozestavení na 4-4-1-1, tím, že pozici podhrotového záložníka zaujímul Elneny, aby se pořád držela osobní obrana na Georgina. To znamená, Elneny hrál tentokrát osobku na Georgina místo Remzího. No a v momentě, kdy tam Chelsea poslal Žiruda, tak upustil od Diamantu a přešel šel na prostě křídelní rozestavení. To znamená, že měl dal prostě o jednoho hráče víc do křídelních prostorů, čímž znova zamezil Čozí se tak jednoduše dostat centrovaným míčům. Mimochodem hráči Arsenalu zápas naběhali 121,7 km, což je nejvíce v historii Arsenalu, respektive od doby, kdy se tahle statistika začala měřit, což je sezóna 2013-14. To jim potrhuje zasloužené vítězství Gunners a takticky skvělý výkon Emeryho. Tým týdne začínáme brankářem, kterého už jsem chvál v rubrice Objev kola, takže nasazení Toma Hlídna není žádným překvapením. Pravého beka zaujme Bellerin, který se vrátil po zranění a odehrál vynikající utkání. Připsal si jednu asistenci, pomohl Arsenalu k čistému kontu, ale bohužel se znovu zranil a nevypadá to s ním vůbec dobře, protože pravděpodobně se bude jednat o vážný zranění kolene a dost možná pro něj i skončila sezona, ale více nám řeknou až vyšetření během následujících dnů. První stoper bude šár z Newcastlu, který si vzal míč na půlce, prošel celý hřiště, no a slabší levačkou míč uklidil k zadní tyči. Navíc přijel i druhý gol, který ho více trefil, ale i dobře se postavit je umění. V neposlední řadě jako stoper přispěl k čistému kontu, takže o jeho zařazení nemůže být pochyb. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat Kosiali, který nejenom že střel pojišťující gol na 2-0, ale byl fantastický také v defenzívě. Snad všechny centry odvrátil on a když už se Chelsea výjimečně dostala do slibné šance, narazila na kapitána Arsenalu. U Gunners se ještě chvilku zůstaneme a pozice levého beka zaujme Kolašinač, který má občas problémy při bránění, ale proti Chelsea byl skvělý i směrem dozadu, no a samozřejmě už klasicky výborný v ofenzivě, když pro své spoluhráče vytvořil dvě šance. Jako formaci jsem tentokrát zvolil 4-4-2, takže začneme pravým křídlem, což bude hráč kola Diego Jota, který sice nastupuje většinou na levé Křídle, ale je to ofenzivní univerzál a více už jsem u něm mluvil v rubrice Hráč kola. Uprostřed zálohy bude jeho kolega z Wolves Ruben Neves, o jehož zařazení jsem přemýšlel, protože další středopolař Wolves Joa Mutinho si připsal dvě asistence, zatímco Neves v uvozovkách pouze jednu, ale Ruben měl větší vliv na celkovou hru svého týmu, plus si připsal druhou asistenci u vítězného gólu. Celkově to byl právě on, kdo diktoval tempo hry a pro své spoluhráči vytvořil tři šance. Kolegu ve záloze mu bude dělat Lucas Torreira z Arsenalu, který zase pro jednou ovládl Naběhal toho neuvěřitelné množství a zároveň si připsal 9 úspěšných obraných zákroků. Ano, 9. To už jsme tady dlouho neměli, ale dokonale to popisuje dominanci Torreiry v záloze Arsenalu. Zkrátka v momentě, kdy se záložníci Chelsea dostali k němu, byla to pro ně konečná. Levé křídlo zaujíme Sané z Manchesteru City, který golem asistencí pomohl k vítězství 3 0 nad Huddersfieldem, který sice nekladl téměř žádný odpor a City si k vítězství došli prakticky v chůzi, ale když se dělo něco nebezpečného, byl u toho právě Sané a proto se dostal také do týmu týdne útočníkem bude Lacazette z Arsenalu, který otevřel účet zápasu v derby s Chelsea, ale zároveň u něj dlouhodobě ucenují práci bez míče. Snad jen Firmino nebo Rashford můžou v tomhle konkurovat, ale způsob, jakým pracuje bez míče, je neocenitelný. Takhle dře opravdu jen minimum útočníků a Lakazec je v tomhle pro absolutně nenahraditelný. Vedle něj jsem vybral výše zmíněného Rashforda, který znovu vstřelil další gol, kdy se prakticky v nulovém úhlu dokázal uvolnit a následně míč zakroutit na zadní tyč. Kromě této branky ale u něj ocenil taky obrovskou práci pro tým, protože něco podobného se prostě nevidí a stejně jako u Lakazeta je to prostě neocenitelný. Rashford tomu navíc přidává ještě skvělou mezihru, kdy se v částech zápasu stahuje hlouběji do středu pole, pomáhá s přechodem do útoku, čím si takým způsobem může měnit místa například s Pogbou, který si následně nabíhá do otevřené obrany. Ale prostě u Rashforda to není jenom o golech, má velký vliv na celkovou hru United a zapojuje se i do přechodu do útoku. Co se týče ligové tabulky, tak v boji o titul se nic nezměnilo, stále vede Arsenal o 4 body před Manchesterem City, ale zajímavé to začíná být v boji o 4 čtvrté místo, kde je mezi trojicí Chelsea, Arsenal a Manchester United pouze tříbodový rozdíl. S přihlednutím na problémy Tottenhamu, kterému měsíc bude chybět Kane, stále zraněný je také Lukas, na azijský pohár odcestoval Son a teď o víkendu si natáhl sval také Ali, tak bude se velice zajímavý, jak se s touhle marotkou dokážou vypořádat, protože kromě Lamely momentálně nemají v týmu žádný ofenzivního hráče, který by nastupoval pravidelně, což by pro Spurs mohlo mít fatální následky, no a pokud by během následujícího měsíce ztratili důležitý body, tak by se možná mohli taky zabojit prostě o ten boj o čtvrtý místo, i když o nich jsem vůbec nepochyboval, ale bude teďka dost klíčový, jak zvládnout tuhle sérii se spoustou zraněných ofenzivních hráčů. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.